Já jsem Adam Kudrna. Rád bych vám řekl něco o frameworku Bootstrap. Něco, jak ho používám já. Jak si myslím, že to je dobře, že ho používám. A věřím, že si z toho něco odnesete. Hnedka z kraje, teda, co vás čeká, co vám chci tady v krátkosti dneska říct. Co je Bootstrap, kdy ho používat, jak ho používat. Pak speciální kapitolu je prototypování, na co se Bootstrap hodně dobře hodí. A na závěr nějaký stručný triky na to, jak co nejvíc z toho Bootstrapu dostat. Bootstrap, tohle asi všichni znáte, nebo kdo jste s ním přišli do styku. Bootstrap je nejpopulárnější frontendový framework na světě, údajně, tvrdí to autoři. Je responsivní, je mobile first od verze 3. Verze 1 vyšla před 3 roky. Před 2 lety se to dalo začít používat konečně. Bylo tam přidáno hodně komponent. Ve verzi 3 z srpnu loňského roku byl kompletně přepsán, aby byl mobile first, aby byl plně responsivní v pravém slova smyslu. A co bude ve verzi 4, patrně toto léto, to si necháme překvapit. A ještě zpátky k tomu názvu. Nejpopulárnější frontendový framework. Teď je otázkou, co to slovo framework znamená. Já si tady vypůjčím chytrost od člověka zkušenějšího, než jsme asi my všichni dohromady. To je pán Harry Roberts, známý pod nickem CSS Wizardry, na Twitteru, na webu a tak. A ten v jedný svý parádní přednášce, teďka na jaře někdy, řešil problém, co je to, jaký rozdíl mezi frameworkem a UI knihovnou, jak to používat, jak nepoužívat. Framework je koncept. Není to finální produkt. Vede práci, pomáhá vám při rozhodování, je to ve finále malá část projektu a ideálně se to dá zkrátit do toho, že vám pomůže začít. Naproti tomu UI knihovna se dá používat okamžitě tak, jak je. To vezmete, rovnou něco napíšete, použijete a funguje to. Proto je to výborný na prototypování. Přímo to implementujete, ty prvky, a dokážete s tím udělat celou tu práci. Celý ten projekt. Teď je otázka, co z toho je ten Bootstrap. On říká, že je framework. A tak, jak ho používám já, tak můžu ve zkušenosti říct, že je obojí. Dá se používat jak framework, tak i jako UI knihovna. Jak, to si ukážeme teďka dál. Proč zrovna Bootstrap? Odpověď je plně subjektivní, protože s tím jsem přišel do styku s Bootstrapem, když jsem začínal s preprocesory, konkrétně s Lesem, takže to byla prostě moje volba. A žádný zvláštní jako jiný důvod tam nemám. Je to teda rozšířený ve světě, používá ten preprocesor, je velmi flexibilní, jak si ukážeme, je aktivně vyvíjen a jeho základem je slušný grid, což je předpoklad pro to, aby framework byl vůbec úspěšný. Tak kdy ho použít? Protože samozřejmě ne všechny weby se hodí pro použití frameworku. To určitě uslyšíte od Martina a určitě to uslyšíte na konci od Davida. Takže pro nějaký jednodušší web, jako je třeba tohle, to je všechno, co na tom webu je, nic víc, tak tady asi jakýkoliv framework, jakýkoliv cokoliv navíc je naprosto zbytečný. To si akorát přiděláte práci. Tohle to je daleko nejlepší napsat prostě čistě, čistý styly, čistý JavaScript, jestli tam nějaké je. A frameworkem se nezaobírat. Tady, abyste věděli, že nekecám. Jo. Naproti tomu, na druhé straně spektra, stojí třeba taková administrace něčeho, to je jedno, kde asi většinou nebudete pracovat s žádným grafickým návrhem. Bude víceméně jedno, jak to bude vypadat, jenom aby to vypadalo dobře, aby s tím nebylo moc práce, aby to bylo jako rychle hotové. Může to vypadat takhle, může to vypadat takhle. Je to responsivní hnedka a ve finále to jde dobře znovu používat. Potom třetí možnost, a to je něco mezi tím, a to je asi nejtěžší jakoby úroveň nebo liga, tak to jsou weby prezentační. Weby, které mají nějaký grafický návrh,
které v ideálním případě by na Bootstrap měly být navrženy, ale které zároveň mají být nějakým způsobem výtvarně originální. To znamená, že to nemá vypadat jako Bootstrap. Nemá tam být ten navbar, modrý tlačítka, takový ty typický znaky. Takže dá se používat kompletně a dá se používat i částečně. Takže tady teda ne, jsme říkali. Tady ano. A možnosti jsou nejjednodušší, nalinkuju to přes CDNku, hned to tam mám všechno, píšu, žádný styly neřeším. Jakmile potřebuju ovšem nějaký styly řešit, tak můžu začít psát vlastní CSS-ko, což mě brzo přestane bavit, tak přejdu do preprocesoru. Jakmile začnu psát v preprocesoru, tak mi začnou chybět proměny toho bootstrapu. V tu chvíli si ten bootstrap instaluju a kompiluju si ho u sebe s nějakýma vlastníma přizpůsobeníma. Jak to může vypadat třeba v tomhle případě? Mám nějaký hlavní les soubor, do kterého načítám ten bootstrap. Mám nějaké proměnné, kde přetěžuju ty proměnné bootstrapu. A ve finále mám nějaká svoje vlastní rozšíření. Těch je pár, takže si pro ně vystačím plně s jedním souborem. Tady jsou třeba ty proměnné. Je tam vidět, jak přetěžují ty barvy. Font, základy typografie, nic extra. A takhle třeba vypadá přizpůsobení trošku toho layoutu, aby to odpovídalo více tomu, co potřebuju já. V tomhle případě byly potřeby trochu náročnější nebo požadavky, tak těch komponent vlastních je tam trochu víc. Už vypadají třeba takhle. Ale pořád je to poměrně tenká vrstva, která staví nad tím bootstrapem a nesnaží se vytvářet něco nového. Snaží se jenom v minimální možné míře přiohnout to, co existuje. Nebo přiohnout, přizpůsobit, jakkoliv tomu chcete říkat. Nejtěžší disciplína jsou weby tohoto typu. Tady je extrémně důležité, aby pro ten framework, který se rozhodnete použít, ať už je to bootstrap nebo cokoliv jiného, aby o tom úmyslu věděl už UX designer, aby o tom věděl nejpozději grafický designer a ideálně tyto tři, aby se spolu při návrhu postupně spolu třeba bavili o tom, co vyřešit, jak to vyřešit, co nejefektivněji a co to dělat, co nedělat. To je kombinace, kterou používám nejradši. Instalace přes Bower, balíčkovací manažer, určitě znáte pro frontend. Používám responsivní grid. I když to často ve finále nebývá vidět, tak to, co jakoby z toho bootstrapu je použít to nejvíc, tak je právě ten grid. Díky lesu si vybírám bootstrapu ty komponenty, které potřebuju. Samozřejmě píšu hromadu vlastních stylů. Nebo hromadu. Máte psát co nejméně stylů, že jo. Z bootstrapu si vybírám vlastní javascriptové komponenty a to z toho důvodu, že oni to mají nějakým způsobem dobře vyřešený. Když budete chtít udělat responsivní menu zabalovací nahoře, je to takový to, co všichni znají s tím hamburgerem, tak si to začnete psát, bastlit v tom javascriptu. Za chvilku zjistíte, že by to mělo být nějak jako ovládatelný třeba možná i klávesnicí, že by to možná si to mělo pamatovat nějaký stavy nebo nemělo a pak pokud teda máte dostatečný odstup, tak si řeknete, že vás to nebaví a že použijete existující řešení. Bootstrap má ty javascriptové komponenty poměrně vychytaný. Ať už je to ta skládací navigace, ať to jsou taby, karusel, co se nesmí používat, ať to jsou, já nevím, animované alerty, cokoliv. Řada věcí, řada komponent. Jak to pak vypadá? Z Bootstrapu to už neinkluduju celý ten bootstrap, ale jenom vybrané věci, kterých je poměrně málo. Určitě proměny, určitě mixiny. Normalize, tiskový styly, dobře. Pak nějaký základy typografie, grid určitě. A pak pár komponent, který používám a u nichž mi nevadí třeba ten výchozí bootstrapí vzhled, jako jsou třeba ty alerty, ty chybové hlášky. Ve finále nějaké utilities, což slouží třeba pro zarovnání textu, jako takový drobnosti. Pak je tam mnohem větší část toho projektu samozřejmě tvoří moje styly, moje komponenty. Tady vidíte, co tam všechno je. A může se samozřejmě stát, že použiju javascriptovou komponentu bootstrapu
ale napíšu si k tomu komplet vlastní styly. Tady třeba to je určitě příklad akordeonu a zřejmě ještě něčeho. Jak na ten JavaScript, tady na tom projektu je použitý gulp místo grantu. Jednoduchým způsobem si nalinkuju jenom ty JavaScriptové soubory, které potřebuju, zabalím to do celkový JavaScriptu, to pošlu na klienta a jsem spokojený. Nemám nic navíc, ve finále je to poměrně štíhlý řešení. Využívám největší předností toho bootstrapu. Využívám věci, které jsou vyřešené a které bych musel jinak řešit pro každý projekt zas a znova, což nikoho nebaví, proto frameworky vznikly. A vím, že to řešení je dostatečně robustní na to, aby fungovalo, aby bylo dopředně kompatibilní, byl bootstrapný a tak podobně. To všechno je potřeba. Samostatnou kapitolou je prototypování, na to se bootstrap hodí totiž víc než dobře. Tady ho můžeme použít velmi dobře jako tu UI knihovnu a sice následujícím jakoby způsobem, nebo co je cílem. Určitě při prototypování je cílem rychlost. Chcete, aby to bylo rychle, aby se to dělalo pohodlně, kreslilo. To je ta chvíle, kdy vám přestane stačit tuška a papír. A samozřejmě, aby to ve výsledku co nejlíp vypadalo. Prostředky, které můžete v kombinaci s bootstrapem při prototypování použít, určitě jsou generátory. Yeoman, všichni znáte. Použijte nějaký generátor, který se vám hodí pro SAS, pro LES, cokoliv, co používáte. S bootstrapem teda ideálně. Browser sync, abyste nemuseli pořád mačkat F5 nebo Command R. Ideálně projektor. Můžete to dělat takhle jakoby ve více lidech, pak na to vidí designer a podobně. A nepoužijete Git. Ten v tuhle chvíli zdržuje, nemá smysl. To určitě ne. Výhody. Je to okamžitě responzivní. Nemusíte kreslit řadu obrázků. Přímo to vidíte, můžete to vlastníma rukama vyzkoušet v telefonu, v iPadu, na jakýmkoliv tabletu, na velkém desktopu, na notebooku, na čemkoliv. Další výhoda, píšete jenom HTML-ko. Pokud jakoby si vystačíte s tím, jak to vypadá, tak nemusíte psát vůbec žádný styly. To může být klidně většina případů. A zároveň, pokud to píšete ale dostatečně čistě, tak ten kód můžete následně použít. To znamená, že jste si ušetřili práci, kterou byste fakt stejně dělali. Předpoklady. Musíte to fakt umět. Protože aby se to vyplatilo, aby ty lidi ostatní, s kterýma třeba to děláte, navrhujete ten nový web, sedíte u toho projektu, tak aby je to tam jako bavilo a nekoukali místo toho na fotbal, tak to musíte psát hodně rychle. A zároveň, aby to šlo znovu použít, tak to asi musíte mít už napsaných v ruce pár webů předtím. Jak to pak vypadá? Tohle je ukázka typická třeba nějakých vlastních stylů, potom které rozšiřují, což v zásadě je pár řádků jenom pro layout, pro typografii, pro nějaké finálnější přiblížení. Kód není zprasený. Používá jakoby normálního standardu, který používáme na jiných projektech na čisto. A ve výsledku to může vypadat třeba takhle. Tohle je ukázka našeho webu, našeho týmu, který někdy v létě se zřejmě objeví na internetech. Další stránka. Práce na mobilní variantě. Kdo nezná, určitě doporučuji developer tools od Chromu a jeho emulaci mobilních zařízení. No a na závěr nějaký triky. Přetěžování proměnných. Já už jsem to zmiňoval. Je to, dalo by se říct, základní, ale klíčová věc pro to použití. Protože bootstrap jakoby je z podstaty konfigurovatelný. Můžete to docílit tím, že si to naklikáte na webu přes ten jejich konfigurátor, pak si stáhnete CSS a je to tam. Ale jakákoliv další změna je nemožná. Protože potřebujete upgradeovat, musíte to naklikat znova. Potřebujete něco upravit, musíte to naklikat znova. To není dobrá cesta. Tudíž určitě doporučuji používat s LESem a s jeho výhodama. Napsat si vlastní proměnný, který přetížejí ty bootstrapy proměnný, díky vlastnosti LESu, nehledě na to, na jaký úrovni je definujete. Vy si klidně na začátku nalinkujete ten bootstrap, až po něm si nalinkujete vlastní proměnný a oni se do toho bootstrapu propíšou. To je dobrý vědět. Bez toho by to nefungovalo.
A co je taky zajímavý, postupně se frameworku zbavovat. Jak jsem ukázal na prototypování, tam využiju celý framework. Jak jste viděli na té administraci, tam taky využiju celý framework. To jsou případy, kdy nepotřebuju vlastně žádnou grafiku. Když dělám prezentační web grafiku, potřebuju. Ale na to, abych začal, tak je ideální, pokud to vypadá jako ten prototyp. Nahodím to celý bootstrapu, nalinkuju si všechny komponenty a postupně začínám psát vlastní styly a ty komponenty bootstrapu odstřihávám. Jedna za druhou padají a pak tam ve finále zbyde to, co jste viděli, že tam jsou proměnné mixiny, grid, nějakých pár věcí a to je všechno. Všechno ostatní jsem si napsal znova. A otázka je samozřejmě, jak s BEMem, protože, jak asi víte, tak Bootstrap 3 není napsán v BEM syntaxi. Nicméně používat se tak dá. Bootstrap 3 sice BEM cíleně nepoužívá, nevím přesně proč, ale v případě, že se rozhodnete BEM používat, tak můžete využít možností mixinů, protože Bootstrap je napsán takovým způsobem, že všechny třídy jdou použít jako mixin. Takže když pak potřebujete třeba alert error místo jedné pomlčky tam mít dvě podtržítka, nebo tady správně dvě pomlčky, tak napíšete, že alert pomlčka error a do toho pustíte, zavoláte ten mixin alert error původní z Bootstrapu. Ve finále výsledkem je BEM kompatibilní syntaxe a využívá to všech předností Bootstrapu, nepíšete vlastně moc věcí navíc. No, takže když to shrnu, snad jsem vám vysvětlil, co Bootstrap je, k čemu je to dobrý. Ukázal jsem vám, kdy ho použít, věřím, že i jak ho použít, respektive všechno jsou způsoby, jak ho používám já za ty 3 roky, co s Bootstrapem pracuju a co jsem se dopracoval k těmhle způsobům řešení a považuji za osvědčený, vyzkoušený a můžu jedině doporučit. Určitě se výborně hodí na prototypování, pokud nechcete nic zbytečně kreslit tak, a máte šikovnýho kodera, tak určitě doporučuji na prototypování a na závěr nějaký věci, teda, které se snad budou hodit. Takže to je ode mě všechno a budu se těšit, na konci budete-li mít nějaké dotazy. Díky.